čte to, já vždy vypadám jako debil, když to... Ne, já jsem v civilu, nemám chlupy, protože jeden kluk za mnou přišel a říká, já máte chlupy, já říkám, volím se každý ráno. To je práce, vejti. Já říkám, no, strašně. No ale, takže, abych vám dala ten dárek. Já jsem malý. A teď pojďte blíž, všichni, pojďte blíž, tak, to je super, pojďte klidně blíž. Naučím vás první sloku, připravte si jiný do návrší, naučím vás, vyzkouším si vás, jestli to umíte zpět, protože furt jste tak uvěčete. Vím jedno údolí, vím já pěkný lej, dobře to v tomhle mlej je znám. Bydlí tam panenka, oči má jinou už na tom světě. A na hlas. Bydlí tam panenka, oči má jinou už na tom světě nehledám. A zpíváme všichni. Bydlí tam panenka,
скрива ще спомінка. No, tak něco mezi tím, tak 70. Přistá? 800. Bez nás se hodně vydělali, no? Ne. Tak to nevím. Oplatila mamka. 50 korun je vyhovující. Ještě jednou? Kolik by měl ještě rok vstupné? 50 litrů? Zadarmo! Jakože měl 50. Rozumné, jak Larry. Jak Larry.